Ahoj, říkají mi Alibaba, mám rád knihy a vítám vás u mého dalšího videa. V dnešním videu bych vám rád představil knihy, které jsem tento týden přečetl a také bych vám rád představil knihy, které mám rozečtené a které se chystám číst. To budou vlastně jenom dvě knihy, ale na ty se pekelně těším. Takže tedy, co jsem přečetl? Tento týden jsem poměrně hodně často cestoval. To znamená, že jsem převážně četl ve své elektronické čtečce, mám Kindle. A to také teda znamená, že tady nebudu ukazovat fyzické knihy, ale ukážu vám vždycky tu přední obálku, která se nám znázorňuje v našich elektronických čtečkách. Co jsem tedy dočetl jako první, ten minulý týden? Je to novinka Aleny Mornsteinové Listopad. Já osobně si myslím, že o této knize jste už asi hodně slyšeli, viděli na Instagramu, mnoho i booktuberů si myslím už o ní mluvilo. Někteří chválili, měli na ní ódy, někteří byli takový trošku rozpačití. Já se musím přiznat, že za mě osobně je to excelentní kniha, skvělá kniha, báječná kniha, senzační kniha. Já mám rád styl vyprávění Aleny Mornsteinové. A ačkoliv v této knize se vydala trošku jiným směrem, než to obvykle bývá, tak stále zachovala takový ten svůj styl toho psaní. O čem ta kniha tedy je? I když myslím si, že to mnozí z vás samozřejmě vidí, ale tato kniha je o tom, jak by to vypadalo, kdyby v listopadu v roce 1989 se odehrálo všechno trochu jinak. Respektive kdyby to všechno dopadlo trochu jinak a my jsme tady stále měli krásnou dobu komunistické strany Československa. Kdyby tady stále zůstávaly tedy komunistická strana. Tato kniha má dvě hlavní hrdinky. Podívám se do poznámek. Marie Hajná a Magdalena. Marie Hajná je žena, která v listopadu v roce 89 i se svým manželem Joskou na náměstí okresního městečka cinkala s klíčema, snažila se o tu změnu. Bohužel byla zavřelý na 15 let jejího manžela a na svobodě zůstala její dcera, její rodiče a její syn. Druhá příběhová linka je o ženě, která se jmenuje Magdaléna. Magdaléna je dívka, je to sirotek, který vyrůstá v jakémsi dětském domově, ale v tomto případě je to takový, řekl bych, lepší dětský domov, který se zaměřuje na děti, ze kterých se dá vychovat pravověrný kádrový straník. Taková ta opora komunistické strany Československa. Jak už to tak bývá u Aleny Mornsteinové, obě ty hlavní postavy se potom propletou v té knize. Víc z děje říkat nebudu. Za mě osobně je to kniha krásná, úžasná, báječná, excelentní. Dal bych jí klidně i 6 hvězdiček z 5. Co je dál zajímavé na této knize, na to bych nerad zapomněl, je například to, že Alena Mornsteinová tam tak jako v náznacích ukazuje, jak by to možná vypadalo, kdyby teda tady zůstala samozřejmě ta komunistická strana, a jak by naši kádroví straníci zacházeli s internetem, nebo popřípadě s mobilem. Jak by to asi vypadalo, kdo by mohl mít mobil, jak by byl třeba osekaný internet, tak i třeba to tam bylo na této knize poměrně zajímavé. V každém případě očekávejte, ale i když je to taková fikce, tak očekávejte stále ten styl psaní Aleny Mornsteinové, který ukázal už v předchozích knihách, ten zůstává stejný. A je to kniha, která je nesmírně zajímavá a čtivá. A já věřím, že časem se k ní vrátím určitě ještě několikrát. Když jsem dočetl Alenu Mornsteinovou, tak jsem dostal velikánskou chuť si přečíst něco napínavého, nějaký thriller, nejlépe mrazivý thriller. A takže jsem šáhnul po naprosto osvědčeném autorovi a tím je Chris Carter. Mám totiž jeho poslední zatím vydanou knihu nebo poslední napsanou knihu Napsáno krví. Myslím si, že je zbytečné cokoliv říkat ke knihám Chrise Cartera a k jeho sérii s detektivem Hunterem. Je to série, která je napínavá, čtivá, mrazivá, chvilkama se bojím a přesně to všecko splňovalo i zatím jeho poslední díl Napsáno krví.
asi je zbytečné u traileru tady říkat děj, to já mám strach, že bych vám něco vyspoileroval. V každém případě opět řešíme sériového vraha. Na této knize na začátku je i zajímavé to, jakým způsobem se vlastně ten případ octne u policie. Na začátku knihy jsme totiž v jednom baru, kam se uchýlí kapsářka po zdařilé akci. A sleduje tam u takového stolečku mladého člověka nebo chlapa nějakého, který tam telefonuje a k němu si chce přistoupit nějaký starší pán a ten telefonující mladík ho prostě vypoklonkuje, že tam nemá co dělat. A ta kapsářka to sleduje a tak se rozhodne, že se pomstí za toho starého pána, který byl tak vypoklonkován a šlohne tomu člověku jeho tašku. No a v té tašce najde ale deník. A zjistí, že to je deník vraha. A pošle ho policii. A tak se rozběhne celé to pátrání. Víc říkat nebudu. Já to přečetl během 24 hodin, protože to je kniha, která vás vtáhne a nepustí. Chris Carter napsal do krví. Po Chrisovi Carterovi jsem se rozhodl, že budu pokračovat ve čtení nějakých mrazivých příběhů. Že si vemu opět nějaký thriller. Byl jsem takový naladěný na to a tak jsem se rozhodl, že si přečtu knihu od Martina Goffy Muž s unavenýma očima. Je to první část ze série s jedním detektivem. Měl jsem trošku obavy, když jsem se rozhodl, že budu číst tuto knihu, protože po Chrisovi Carterovi číst a ještě něco českého, respektive číst nějaký jiný thriller, ještě ke všemu český thriller, tak jsem si říkal, no a by se mi to vlastně líbilo. A ono se mi to líbilo. Je to velice zajímavá kniha, překvapilo mě to, vtáhlo mě to takovým způsobem, že jsem tu knihu přečetl opět během pár hodin, by se dalo říct. Děj se odehrává v Praze, hlavní detektiv je takové soukromé očko, je to bývalý policista, který odešel od policie, zařídil si starožitnictví, pokud se nepletu, a jednou takhle odpoledne za ním přijde jeho bývalý kolega, který mu naznačí, že bych si mohl vydělat nějaké peníze, on nakonec kejvne a jde hledat zmizelou osobu. Osobu, která je ředitelem, ta osoba je ředitel jedné velké společnosti. A tak se rozjede celé to pátrání. Přátelé, to bylo strhující, čtivé, ocípalo to. Dobře, nebylo to tolik morbidní, jako je například Chris Carter. Bylo tam pár takových věcí, že si říkáte, ah no, česká kriminálka, ale to vůbec nevadilo. Protože i přesto přeze všechno to bylo skvělé čtení. Skvělé čtení a já už se těším na druhý díl, už ho mám také připravený do čtečky. Takže prosím vás, pokud jste ještě nikdo nečetl autora Martina Goffu, tak určitě doporučuji, je to velké překvapení. Nejen pro mě, ale bude to překvapení i pro vás. Píše moc dobře a čte se moc dobře. Takže Martin Goffa, Muž s unavenýma očima, vřele doporučuju. Tak to byly knihy, které jsem přečetl. A co teď aktuálně čtu? V tuto chvíli držím v ruce druhý díl z trilogie Zimní noci. První díl se jmenoval Medvěd a slavík, četl jsem ho minulý měsíc a moc se mi líbil. A druhý díl se jmenuje Dívka ve věži a aktuálně ho čtu. O této knize jsem mluvil, pokud se nepletu, již v předchozím videu, že se chystám číst tuto knihu, že se mi líbil první díl a že je to fantasy série, která je plná kostkyů nesmrtelných a jiných pohádkových bytostí. To tak trochu patilo o prvním díle. Tento druhý díl už je trošku dramatičtější. Stále tam máme hlavní hrdinku Vasiu, vydáváme se s ní na cestu po Rusy. V každém případě ale tento díl už je trošku temnější. Už tam jsou vraždy, drama. Takže ono to není zas až tak úplně pohádková fantasy série. Za mě osobně taky ten první dojem, a to jsem teprve na stránce 129, že tento díl je dokonce lepší než ten první díl. Jsem na to zvědavý a hned, jak to bude možný, tak jdu číst. Dívka ve věži. A co se chystám číst, až dočtu Dívku ve věži, to je kniha
na kterou se skutečně moc těším, mám velká očekávání. Je to totiž kniha Drakul. Já mám rád Štokerova Drákulu, to je kniha, kterou mám vzadu v knihovně a četl jsem ji mnohokrát, možná dokonce i 10krát. Viděl jsem mnoho různých filmových zpracování. Já třeba osobně za nejkrásnější filmové zpracování považuji to z tuším roku 1992 s Winonou Ryderovou. Mám dokonce i soundtrack, takže určitě si budu pouštět i hudbu speciálně k této knize. Proč se na tuto knihu tak strašně moc těším? Má to mnoho důvodů. Jedním z nich je tedy, že mám rád už samotnou postavu Drákuly a Štokerův román. Další důvod je ten, že tuto knihu napsal, tak nevím přesně, který vnuk původního autora, tedy nějaký Dacre Stoker. A spolu s ním tuto knihu psal i autor J.D. Barker. J.D. Barker je autorem série o opičím vrahovi, tu jsem četl tuším v loňském roce a opravdu moc se mi líbila. To znamená, že očekávám i něco podobného, takové to svižné psaní, rychle ocípající kapitoly i u této knihy. No a mimo jiné mě tedy nalákal komentář, který je tady na zadní stránce této knihy, kde se totiž píše toto. Po téměř 150 letech od vydání Drákuly se Dacre Stoker, praprasinovec Brama Stokera, vrací k původním deníkovým záznamům svého slavného předka a k záhadám a nezodpovězeným otázkám doprovázejícím toto výjimečné literární dílo. Na základě dokumentů z autorovy pozůstalosti vytvořili spolu s americkým spisovatelem J.D. Barkerem, což je tedy autor čtvrté opice, mrazivý příběh, který čtenářům odhalí prapůvod samotného hrabete Drákuly, jeho tvůrce i tajemné ženy, která je navždy spoutala k sobě. Pekelně děsivé. Po dočtení téhle knihy se budete ještě dlouho vyděšeně ohlížet přes rameno a kontrolovat, zda na vás něco nečíhá pod postelí nebo na stropě. A pokaždé, když uvidíte podlouhou dřevěnou bednu, budete si lámat hlavu nad tím, co asi skrývá. To tady napsal autor bestselleru Bird Box. Přátelé, co víc k tomu dodat. Okamžitě po dočtení Dívky ve věži se vrhám na tuto knihu a doufám, že se budu krásně bát. Pokud jste už někdo četl, dejte mi třeba do komentáře vzkaz, jak moc se vám tato kniha líbila. Takže Drákul. Pro dnešní video je to všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Budu velice rád, pokud mi dole v komentáři zanecháte nějaký vzkaz, zpětnou vazbu, pozdrav, cokoliv, případně zase vám líbil Drákul. Přeji vám krásné, doufám, že už brzo slunné dny a těším se s vámi u dalšího videa. A čtěte!